změny nástrojů. Vrchní rozhodčí dnešní soutěže pan Václav Zvorka, je vedl závodnice vyhlášení výsledků. V dnešním prvním kole ligy žen družstev ve vzpírání zvítězilo družstvo TJ Sokola Nové Hořenko 577 bodů. Na druhém místě družstvo XXXM Arena Praha 556 bodů. Na třetím místě TJ Sokol Moravská Ostrava 555 bodů. Na čtvrtém místě Bohemians Praha 524 bodů. Na pátém místě Sokol Brno Odhany 485 bodů. Na šestém místě je Starteré Plzeň 486 bodů. A bylo rozdíl jenom 70. Těsně. Sedmý Rotas Rotava 408 bodů. Nakonec družstvo BTŽ Komutov 256 bodů. Předávám slovo rozhodčímu. Tím skončilo první kolo. Děkujeme závodnici za pěkné výkony, rozhodčím za spravedlivé rozhodování a divákům za přízeň našemu sportu. Tím příští soutěži. Nashledanou. A kde je Alex? Malička žezla. Malička žezlo. Aleš!